Krásný dobrý den, dnes budou v hlavní roli našeho pořadu muškáty nebo chcete-li pelargonie. Zdobí nejedno okno, balkón nebo terasu a není se čemu divit. Patří mezi nejoblíbenější letní květiny u nás. Na pěstování nejsou náročné a pokud budete dodržovat několik zásadních rad pro výsadbu a péči, odvděčí se vám tyto původem jihoafrické rostliny svou krásou od jara až do podzimu. Odborníci z iniciativy Pelargonium for Europe, což je marketingová iniciativa evropských pěstitelů pelargonií, nabízí doporučení, jak mohou všichni milovníci muškátů dosáhnout těch nejlepších kvetoucích výsledků. Pro správný start růstu muškátů je důležitý především čerstvý kompost. Ideální je speciální kompost pro muškáty, ale i kvalitní kompost pro balkonové rostliny nebo kompost univerzální. Správný kompost má vysokou drenážní schopnost a dokáže zadržovat vodu. Poskytuje rostlinám oporu a zároveň umožňuje dostatečný přísun vzduchu ke kořenům. Dobrou značku poznáte podle příjemné zemité vůně, sypké konzistence a přísad, jako je jíl a perlit. Kromě vhodné nádoby a kvalitního substrátu je při pěstování muškátů důležitá i správná vzdálenost, jakou mezi sebou jednotlivé rostliny mají. V ideálním případě by měly být sazenice od sebe vzdáleny alespoň 20 cm. To znamená, že v balkónovém truhlíku o rozměrech 60 cm na délku a 20 na šířku se vejdou maximálně 3 rostliny. Květináč pro jednu muškátovou sazenici by měl mít minimální průměr 20 cm. Aby mohly muškáty neustále vytvářet nové květy, potřebují dostatek vody. Během horkých slunečních dní je pravděpodobně budete muset zalévat ráno i večer. Jak často a čím muškáty hnojit, čím podpoříme kvetení a jak je správně zazimovat? Další rady a doporučení od iniciativy Pelargonium for Europe zase zítra. Už teď se můžete na spoustu zajímavých informací podívat na www.pelargonium-for-europe.cz/cs.